Adam. Já mám rád pol... Ale ne, čauky, tady, jo. Radek, a vítejte při našem šestém vlogu. Prázdniny skončily, vajíčka zdražily a Mikyho klubík přestal vysílat. Ale my stále natáčíme. Teď bychom se chtěli vyjádřit k našim fanouškům. Víme sice, že žádný nemáme. No dobrá, máme. Chtěli bychom vás poprosit, abyste se víc koukali do popisu. Do popisu. Do popisu! Popisu, to je taká ta věc, máte YouTube, tady máte takhle nejlepší video, Bravels Vlogs, jo. Název, blablabla, píčoviny, mrtkoviny. A zdady máte popis. Popis. A dole ještě pokračuje. A tam jsou většinou všechny tyhle důležité věci napsané. Samozřejmě naše fanoušky naprosto zbožňujeme. Ale do toho popisu byste se fakt mohli podívat. Ona je potom totiž strašná zábava každému na Facebooku odepisovat, jak se ta písnička jmenovala, nebo tak něco, víte? Dále bychom chtěli poděkovat všem 164 odběratelům. Protože vemte si, takový dementi jako já a on, ani ne za měsíc a půl, jsme nazbírali neskutečných 164 odběratelů. Pak bychom do p***či. Dále bychom vás chtěli informovat o tom, že máme společnou stránku na Facebooku, kde nás najdete pod názvem Bravels Vlogs. Odkaz na tuto stránku najdete v popisu. A jelikož skončilo léto, tak jsme se rozhodli, že vám uděláme takový krátký video o tom, jak jsme strávili prázdniny. General, the rest of them are novice. Stepping at the place, turn it up till you buck up at the forest. Hey, bumbo clap, me and my friend them a girl is crafty. Girl, them know say me a the smartest. Up in your face, say the grades it a place. You know you no fi fuck with the yardies. Hey. Watch out for this. I'm in my desk lyrics. Mash up the place, push you a lot for this. Yo, me nah miss number one funny list. The girl them a twist waistline, can't resist. Watch out for this. I'm in my desk lyrics. Mash up the place, push you a lot for this. Yo, me nah miss number one funny list. Mash up the place. Oh my. Con los terroristas. Loučíme a čau!